Ahoj, zdravím opět všechny, tady Anet. A v posledním videu jsem vlastně povídala o dynastii Ming, která tedy vlastně byla předposlední dynastií. A už opravdu se dneska tady dostávám konečně k poslední dynastii, taky tomu nemůžu uvěřit, a to teda dynastii Qing. Jo, tak. Takže jak to vlastně bylo, jo? Tak vlastně, ještě ta dynastie Ming, jo, abyste věděli vlastně. Určitě se podívejte, dávala jsem video i na Twitter, vlastně potom můžete vidět, jak jakoby ty dynastie, prostě za každé to, jak, která zabírala jako jaké to území. A vlastně tam šlo o to, že i ta Ming vlastně zasahovala už i do toho Manžuska, jo. Manžusko vlastně, to je oblast teďkon tedy na severo-východě Číny, jo, jak je třeba provincie teďko Heilongjiang, jo, nebo Tilin a takhle tam nahoře, jo, ještě nad Pekingem. A tam vlastně jde o to, že i ta dynastie Ming, samozřejmě po celou tu dobu, že jo, tak tam je strašně moc, nebo bylo i těch národnostních, jo. Říkala jsem, že i tam jsou ty národnostní menšiny, že jo, v Číně. A i v té době tam prostě, samozřejmě, oni to bylo jako, že Džurčeni, že jo, pak jsem říkala jako Manžuové a takhle. Každopádně, tam vlastně kmen právě, je to ty Manžové, byl vlastně kmen na sever od té čínské zdi, jo. Byly to tady jakoby převážně zemědělci a vojáci a tam vlastně jim vládl ten rod Aisin Goro, jo. A on i tento rod samozřejmě i do dneška jako existuje, jo, což jako zajímavé. Tam potom vlastně jeden člověk, který se jmenoval Nurhači, který zemřel v roce teda 1635, tak on vlastně byl tím zakladatelem manžuského státu, jo. Jak jsem říkala, dnes je to teda ten severovýchod Číny a tehdy i to obsahovalo vlastně území včetně Koreji, jo. Ten je Korea samozřejmě jakoby ten poloostrov, že je severní, to hraničí právě s tou Čínou a potom je jakoby ta jižní, jo, která je jakoby svobodná. No a každopádně tam šlo vlastně o to, že i za té dynastie Ming tam byly právě tak ty Džurčeni a různý tady ty jakoby národy tam a právě ten Nurhači byl vlastně sjednotitel tady těch jako Džurčenů, jo, všech právě. On jako si je sjednotil a dokázal se jako zmobilizovat a měl takové právě systém vlastně, jmenovalo se to vlastně korouhové, jo, což byly vlastně jakoby takové ty útvary jakoby vojenské, byly jakoby rozdělené podle barev a byly tam právě jakoby Manžové, teda Číňané a Mongolové, jo, v těch korouhových. Tak samozřejmě ty Manžové teda je dneska z těch 56 národností, které jsou v Číně, jo, je to národnostní menšina, teda samozřejmě víme, že je přes 90% těch chanů, že jo, a je docela tak jako trošku smutné, že oni jako zapomněli svůj jazyk, jo, bývalý právě, takže to je trošičku jakoby to, no, ale co no, co už, tak, takže tady nás je Qing, jo, abych se k tomu dostala. Byla teda v letech 1644 až 1911, jo, takže až teda byla teda do počátku toho 20. století, ve kterém samozřejmě se toho stalo hodně potom, jo. Samozřejmě tam bylo právě nějaké to rolnické povstání, kdy teda došlo k úpadku toho, té dynastie Ming, kdy právě ten Nurhači sjednotil vlastně ty Džurčeny, nebo tady ty Manžuji, jo, a oni vlastně potom jako samozřejmě to zase dobili, jo. Byl tam nějaký teda Li Zicheng, jo, což byl teda vůdce právě jižní rolnické rebelie proti těm Mingům a v roce 1644 právě, kdy byl úpadek dynastie Ming, dobyl právě hlavní město Peking. Jo, mingský císař a jeho dvůr právě spáchala tady sebevraždu a to na uhelném pahorku, jo, takže takhle. Mingský generál potom Wu Sangui pozval armádu Manžů na pomoc. Tak vyhnali Li Zichenga a zůstali právě potom jako nová dynastie Qing, což v překladu znamená čistá. Jo, takže takhle. Samozřejmě víme, že ani ta Qing teda nebyla chanská, tedy čínská, jo, pořádně. Takže byl ten
pouze kolem 150 tisíc mužů, jakoby, kteří asi teda jakoby to takhle dobili. No, každopádně, byla tam potom samozřejmě, než se to ustálilo všechno, nějaká občanská válka, později i povstání právě toho Wu Sangui a potom samozřejmě ještě 40 let trvalo právě potlačení nějakých těch jako mingských, těch loyalistů, kteří právě jakoby furt byli prostě na té mingské straně, nebo té mingské dynastii, nechtěli z toho vzdát samozřejmě té vlády jejich a potom jako ještě to trvalo 40 let, než byla pořádně se ustála ta dynastie nová čistá, tedy Qing, což ale víme, že byla manžuská, že jo, kdyby zase ty Číňani, ty chanové byly právě potlačováni, jo. Takže poslední zbytky mingských loyalistů a jejich odboj právě byl nečekaně už v té době na ostrově Tajvanu, jo, takže vidíte zase, že zase jakoby tady ti, tady ty vlastně, to jsou jakoby teda potlačování, ale prostě nemají tu převahu, jo, když se takhle bojuje, tak prostě utečou vždycky na ten Tajvan, jo, což potom můžeme vidět i samozřejmě Chiang Kai-shek, když je vlastně málo potom, že jo, na co jsou nacional, samozřejmě komunisti a potom nacionalisti utekli zase na ten Tajvan. Takže tady už můžete vidět za dynastie Ming, taky potom utekli ty Mingové na ten Tajvan, jo, takže takhle. Tak, takže budu pokračovat, jasně. Ty Čingové, jo, nebo ty Manžové, samozřejmě, tak oni převzali vlastně byrokratický aparát právě od těch Mingů, jo. Že byla tam rada princů, nějakých regentů, což byl poradní orgán a je tam takové, jakoby, nějaké heslo, drž si své přátelé blízko a nepřátelé ještě blíž, jo, takže podle toho se asi řídili nejspíš. Je tam samozřejmě asi nějakých těch 6 ministerstev, ale tam nějaká velká rada, která je vlastně nadřazena právě tomu vnitřnímu nějakému dvoru. Tak. Tak pak je tam teda ta armáda, jo, což už jsem říkala, že jsou takové ty útvary, ty, co může se říkat ty korouhové. Pak je tam jsou armády zelených táborů, což jsou jako speciálně zase čínské jednotky a potom nějaké lokální milice ještě tam takhle jakoby figurují. Tak. Často je tam jako dublování pozice Číňan i Manžů, jo, takže zase víte, že byly Mongolové zase byly těm Číňanům, tak teď jako Manžové byly ty nadřený zase těm Číňanům, jo, takže takhle. Tak, tady můžete na fotce vidět krásný vlastně, říká se tomu manžuský cop, jo, a to byla vlastně tradiční taková úprava vlasů právě těch mužů Manžů, kdy po porážce právě Mingu bylo to jedno z opatření, jak právě samozřejmě podrobit Číňany národnosti ty té chan, bylo to právě jako v rozporu s nějakým konfucianismem, mělo to velký odpor teda chanu, jo, a byla tam právě nějaká i snaha o přísné jako oddělení právě těch etnik, jo. Zase jakoby Manžové, že jo, chtěli mít tu nadvládu právě nad těmi Číňanama, takže tam byly jakoby zákazy nějakých svateb, že jo, ty zlaté lily, jak jsem ukazovala v minulém videu, to mohly jakoby mít takhle, nebo nosit jenom ty Číňanky, jo, prostě ty nohy, jak se šněrovalo, že jo, takže to jakoby ty manžuské ženy nemohly mít a samozřejmě to jako nějaká snaha užívat asi ten jazyk jako manžuský, ale který se jakoby bohužel dodnes jako už tím nemluví, jo, že se jako nezachoval, což jsem říkala teda, že je trošku škoda. No, a samozřejmě byla tam zákaz imigrace právě těch Číňanů chanů do Manžuska, jo, do těch severovýchodní tam té oblasti. Tak, takže vlastně pro dnešní video to bude všechno, jo, tady bych to ukončila. Rozdělím to na více videí tu dynastii Qing, je to obsáhle. Takže já vám moc krát děkuju zase za pozornost, určitě mi zanechte like, napište koment a určitě dejte odběr a příště zase budu na vás opět těšit. Mějte se zatím krásně, čau!